3KK po kompletní a zdařilé rekonstrukci, jenom 7 minut MHD od Moravského náměstí a ještě k tomu v Černých polích a s takhle krásnou předzahrádkou, tak právě takový byt vám dnes ukážu. Prosím, pojďte se podívat. Na ulici Merhautova byt se nachází ve druhém nadzemním podlaží celkem 4-patrového cihlového domu. A ano, vnitřní prostory jsou také pěkně opraveny. Tak co myslíte? Je to ten správný byt pro vás? Pokud ano, zavolejte mi, rád se s vámi domluvím na osobní prohlídce. Petr Němec, Remax Deluxe, Brno.